Zdravím vás, šílenci. Dneska jsme u dalšího komentovaného gameplay, bude to v reálném čase. A můžete poslouchat na to vlastně, jak, na jaký cesty se vydám, můžete poslouchat, jaký jsou moje myšlenkové pochody, v co doufám, proč, co dělám a celkově takový pokračování série, kde komentuji gameplay přímo takhle a ne zpětně. Každopádně, vítejte ve hře. Dobrý. Snad jsem nějak skolaboroval hlasitost, protože normálně to hraju, pozor na to, na streamu bez zvuku hry, pouštím si hudbu, ale pro účely tady toho videa samozřejmě bude bez hudby. A bude to tady takhle. No, fuck it, beru Ionio. Bude to tady takhle úplně šílený. Ještě nemohli prvnit na tom. Džin dvakrát, to je skvělý. To je brutalita, dáme se tam za ty 3 minuty, ať se nám to co nejlíp ať se nám tam dají pak co nejlepší augmenty, ať se to trošičku tailorne. Takže teďka budu mít větší šance na Ioni augmenty a na Vanquisher augmenty. Ačkoliv se to zdá jako takový nepodstatný, tak to dost může pomoct. Bruiser Crest je dobrý, ale já nemám fucking Bruiser start, nemám kterýkoliv Bruisera, jo? Takže Chris Company to taky rozhodně ne, ale KT buff je skvělý. To je hodně v pohodě. Takže bereme KT buff. Je mi úplně jedno, kolik lidí tady pojede Ioniu. Ještě jestli jsme tady zaplementati AFTčko, tak můžeme využít nejlepší funkce, která tady je. A mrknout se tady na vantriky, je tady jeden vantrik, který ten stále jezdí dokola, jinak v pohodě. 3, 6, 7. Necháme tady jedno očina, to bude úplně v pohodě. A pak jsem schopný udělat třeba hočko. Hočko není vůbec špatný, protože to zvyšuje ještě crit. Tak hop, a zkusíme to tady vyhrát. Zkusíme tady získávat co nejvíc peněz a zároveň porazit co nejvíc unit, jako nebudeme se dělat na schvál slabšíma prostě, protože máme augment, který když dáme kill, tak má šanci, že nám dá peníze. A zároveň potřebuji hodit na dvojku Erolku a Jhina, takže takový kostrbatý. Já i play občas dát Jhina na trojku, ale to je hodně takový jako Paráda, máme dalšího Vanquishera, takže tím pádem tady ten crit začíná mít nějakou value. Přečte se co dělá, i když tak všechny ty jednotky, které používáte, je to docela dost podstatný vědět. A Vanquishery, tak oni zároveň elovujou i Critical Strike při použití abletky, nebo spellu, že jo? Takže nemusíte tam mít žádný Hand of Justice, nemusíte tam mít žádnou Infinitu, nic vůbec. Jediný, co stačí, je prostě dát tam třeba další crit, ono to přidá crit a ještě tam máte nasyslaný větší crit bonus od Vanquisheru, takže to je absolutní jako brutalita policejní, prostě fakt, že jo. Co si budem, jako je to nesmysl. Je to nesmysl tady to a Hand of Justice fakt není vůbec špatný item. No, tady zase nikoho nezabijem, samozřejmě nevadí. Každopádně dáme napravo, nakoupím tyhle ty dva champy, protože potřebuji větší šance na Vankoste, zároveň Samere a i Challenger, takže to dává větší smysl než nakoupit Kveanu asi se to jmenuje. You are breathtaking, by the way. OK, co pak to tady máme? Tady z toho může být, ty vole, co z toho bude, kuňa. Dobrá se a tak spít, jak to viděl. Nebo další meč? Mohl by z toho být meč. Tak můžeme dát jen takhle Samiru, asi to byla chyba, nevadí. Tady se pak budeme muset udělat další ten Deathblade, což asi předpokládám, že nám dám. Přemýšlím, jestli to je tak špatný na Nailu, jestli by se to dalo dát třeba na Nailu. To se můžeme podívat, by the way. Tady dáme unity, tady se dáme Lu.
A bylo by fajn co nejvíc využít tady ten augment, už tady máme. Oh nice, dal mi to goldy, takže mám 20, yes, super, super, super. Deathblade, not bad. Deathblade, dvakrát RFC, jo. Skvělý, takže to znamená, že budu moct teďka na dát tady ten match. Tady to je na flíkosti, já to beru. Já to beru, jsem poslední v tabulce. Sice mám nejlepší ikon, ale i tak, jako... Vole, když tady přemýšlím mezi dvouma itemama, tak si vezmu prostě ten, který je navíc kost champoy. Ať z toho můžu hezky benefitovat. Tady když kloutneme si lobby, ty vole, taky kate buff, OK. A jedničkovej chin, ha. Pandora items, ty brďo. Nějak teďka všichni jezdí pora. Což je hodně zajímavé, ale je to taky mimo jiné aj opodstatněné. Pioterii už. Můžu mít proti tady těm třem hráčům, jak bych to udělal, abych měl větší šance. Jo, dobrý, tak tohle nebude Sunla. Já jdem načet na druhý Deathblade a v moment co budeme mít Nailu a tu druhou Nailu a Zayu. Tak šlehneme jeden Deathblade tam, druhý Deathblade tam. By the way, tady ta střela proč nikoho nehitla, nerozumím tomu, ale nevadí. V pořádku prostě, občas jako není posvícení, no. Žena bych mohl nakoupit, ale nevím, jestli se mi chce. Asi ne tolik, za ten ikon mi to nestojí. Určitě mi popadá ještě na náhradu a na trojku mi nepopadá bez tak, protože je tady minimálně jeden mantrik, takže to, už tady to snižuje velmi šanci. Tady nemáme nic v shopu. Já to dám asi pryč, ať mám šanci na to mít 40 a čekáme. Je docela škoda, že nám tady nějaký týpek přerušil tady ten streak. Jo, to je růž, je to docela škoda, ale nevadí. Jako, zase jsem měl o to větší šanci třeba hodit nějaký killy a takhle. To až tak všechno v pohodě. Ty brďo, tady už nic nezabije. Ach jo. Vše na 39 koldech, pokupujeme všechny tady věci. Paráda, takže itemy nepadají, ale přesto mi padla alespoň Eška, což je skvělá. Jestli budu mít Ione Emblem, dá se to na ní slemnout, tady hodím level rovnou. Tady není na co? Mluv! Dobrý, nevadí. V pořádku, občas je prostě problém. Každopádně Ione Emblem rozhodně chceme dát na Ešku. Jestli nebude Ione Emblem, tak nám to kašle. Máme tady seta, máme tady třikrát Ionium, což je fakt krása. Tady to může být BT, anebo prostě jako... To může být tank item. Když já už, vzhledem k tomu, že už mám tři itemy do backlinky, tak bych to viděl asi spíš na tank item. Univerzální. S tom playtem nikdy neurazíš. A co tady teďka něco duplikovat? Asi ne, to bude asi set pro mě. Erolka rozhodně ne, protože to pak budu prodávat. Jestli mi padne další set, tak se to naduplikuju. A tady další prohru a čekáme na augment. Dedication, to je obrovský. To je hodně, hodně jako dobrý. Tanto stats, not bad. Nepotřebuji dedication, z toho to prostě nepůjde. Tak a budu potřebovat, ježiš, mě padla karma z prvního kola, to čas mi prodal. Nevadí. Rolovat či nerolovat? Nevadí. Já to zkusil, když tak. Dvojková, ty vole. Niko. Yeah, GG's, jo. OK. Tak tady to není vůbec špatný teda jako. Zaya. Máme tady 3x Ionu, super. Já jsem asi pro Void Spawna. Teď máme silnější frontlinku prostě. A je to. Počkáme se na dalšího Jhina.
Okolo se hodíme na další level. Tady teď to vyhráváme, nice. OK. Pane, to jsme měli mega štěstí, nám tady padlo za, ty vole, nice. OK. Tak tím pádem budu moct hodit jenom level. A nestarat se nic moc. Nic moc o nic. To je docela v pohodě. Ty brďo. To je fakt čilené, zabudu mít ještě i Iron Emblem, no. Přemýšlím mi. Asi tohle, no. Asi tohle bude ten build. Bude to takový těžší, ale půjde to, no. S tím Deathbladem prostě, když už ho tady mám a dává mi goldy, tak to nebude vůbec špatný. Tak boom, item holder bude Eška. Můžeme hodit level, ale... Co vlastně půjde in? Tady teda tím pádem budu muset ještě něco málo prorolovat. Máme tady Seju. Not fucking bad. Jsem docela stabilizenutý. Dobrý, ještě jeden roll jenom tak. Just because. Pak potřebuji, aby mi padl naturálně Jin ideálně. Tak má dedication, ok, taky, ok. Ultra karty, nebo jak se jmenuje. Klučina se hledá teda, to jo. OK, další kill, nice, paráda, máme tady Gčko. Skvěle. Fakt tady ten Jin, jako ten mi hodně teče do rozpočtu, podívejte se na tu Ešku, jaký má hezký damage, jak se podívejte na tu Zaju. Tyhle ty dva itemy by byly prostě krásný na těch čempech, no. A bohužel. Co to ještě Dariusa, ať máme zároveň i Juggernauta a Vanquishery. A jako, teďka čekáme prostě. 99%. OK. Máme tady dalšího týpka, který zkouší něco do bestčnu, nějak alternativ gameplay. Jo. Fakt nevím, co týpek zkouší a je to hodně divný, ale jako přeju mu hodně štěstí, protože velmi pravděpodobně s tím a tím prostě skončí 7. nebo 8. Protože Invoker není meta bestčni, co? Fire Ishtal fakt v pohodě, fakt dobrý, ale je schopný hodit Niko na dvojku, když už tady někdo další jede Niko? No není, ale tím pádem jeho plán jako celý padá, jo? Je to takový trošku křehký. Jo, to je na tom to, no. To je ten point. Každopádně, v tady ten moment čekám na to, jak mi padne ještě karma, pak půjde in, pak místo karmy bude Ahri. Potřebuju získat rolnout si pro toho dvojkovýho Jina, protože to už fakt nejde bez toho, jako to, co to je za blbost, prostě, že teda pro dvojkovýho Jina, pro náhradu na Jina. Like actually not bad. To nepotřebuji. To nemám space, sorry man. Pardon, nekoukám vůbec na karmu, jsem idiot. Nic. Máme tady jeden RFC. Jseš item holder, tak šup. No ty vole, tady to pak nespojíme, takže z toho bude item pro tanky a tady to může být pak při nejhorším BT. Ne, nebude to BT, to se nevyplatí. Jo, přemýšlím. Thinking, jako... Jakože... jak to udělám? Jo, zajímavý. Kurva, vole. Blacksmith. Nepotřebuju to nutně. Salvage bin. Freeze crowd. My sword. Like not bad, ale... Bullcrusher. Zonia. To není tak špatný item, není vůbec špatný item. To actually, tím, že říkám, že to není špatný, tak tím myslím, jako, že to je fakt jako hodně v pohodě item. A že bych to tam dal, ale
Přemýšlím, proč to říkám, jakože tak, že to jako není špatný. Protože jako... Už mám takový trošičku jako... Koukám se na to hodně kriticky, na tu svoji hru prostě, jako když se na to koukáte kriticky, tak jste schopný vždycky něco najít. Vždycky nějakým způsobem koukat na ty ideální itemy a to, co se vám líbí a to, co se vám třeba nelíbí, takže definitivně tady vidím, že by to asi šlo líp. Nějak moc to tam nesedí, ono to dává hodně ability poweru, což pokud se nepletu, tak Zaya fakt vůbec nevyužije. Ale actually skillí s ability powerem a i normálně s attack damagem, takže se troufnu říct, že to nemusí být tak špatný, ale chce to mít na dvojce, chce to ještě k tomu i Nilu. Firebait, tady máme dalšího Hanlita, který tady něco zkouší. Yeah, woo! OK, tady ten týpek, ten už mal z posledního doslova, tady ten item, ty vole, tak to čumem. By the way, tady jsou jeden týpek, jeden invokery, další jede Targony do Bastion do invokerů a další jede Bastiony, invokery i štály. Co to je, vole? To vůbec není ani dobrý vlastně. To není ani meta prostě, jako může to být meta, ale možná tak do Double Trouble, jo, ale to spíš takový jako něco, co tak jako zkoušejí nějaký lidi a moc jim nedaří, rozhodně ne, ty jako ty nejlepší hráči na vrcholkách žebříčku, jo, jako rozumíte mi, že jako přemýšlím, jak kurva je napadly takovýhle kompy, já nerozumím tomu. Každopádně, chce to teďka, já už mám full itemy, takže to chce asi najít nějaký full. Chce to asi nějaký další tank item, klidně to nebude vůbec vadit, si myslím. Děláme tady even shrug. To byla chyba, to měl být Even Shroud, protože nemám Last Whisper. Last Whisper je vždycky lepší než Even Shroud, ale když máte Last Whisper, kámo, kurňa, se vám to může hodit. V tady ten moment se můžu rozhodnout, jestli chci zůstat na sedmičce, anebo jít na osmičku. Já bych zůstal asi ještě na sedmičce. Nebo na sedmičce. Ještě prostě furt vidím nějaký místo na zlepšení. Ach jo. Nebo jako, jestli se nechat goldy a rolovat po džungli, než jo, nebo jinak, jo. To bylo jako rozhodnutí, který jsem teďka musel udělat. Ale já jsem slabý, já jsem kurně slabý, já to nemám stabilizovaný, ale zároveň nemám ani goldy na to, abych pušnul true jako v moment, co takhle už jsem to proroloval, takže jsem se zastavil. Se posral v kině, vole! Co to mělo být? No, nevím. Wow! Yes. Super, máme všechno, co potřebujeme. Stejně bych šlehnul tu osmičku, můžeme tam hodit spoustu věcí. Uvidíme, co to pro nás bude, ale já mám v pohodě ikon, jakože je to jakž takž aj silný, je to metakomp, takže nevadí, hitli jsme naše jednotky, takže jsem jako docela spokojený. Mohlo by být prostě kurně i hůř, jako jedu to tady, kolik lidí to tady jede, jeden, dva, se mnou, že jo, tři prostě, aha. Vidíte to prostě, co to je, kam? Ten týpek to nemá skoro vůbec vylevlený a stejnak se mu kurně daří, a má 59 HP. Fakt šílenost, jako šílenost, hodně se tomu daří. To má dvojkový. Come on. OK. Dvojková za dvojkový džin. Tak ještě nebudeme házet mouchy do pytlu, nebo jak se tomu říká. Já můžu dát spíš asi sem, ať tam nemusí chodit, tak šole. Nějak mi stále chybí ta karma. A item z Eroky šlohnout na Seta a Shena. Jsou dvě obrovské věci, které teďka musím udělat. Padlo mi BT, kámo. Co já s tím prostě. No ty vole. Dobrý, anyway. Házíme z fleku level, hledáme. Potřebujeme fakt jako cokoliv. Prostě...
Vím, tak tam dáme třetího Juggernauta, jo, to je úplně jedno. Ale, ježiš, já jsem se nekoukal na tu karmu! Nevadí. Každopádně, v tady ten moment, tady můžeme vyhledat ten Even Shroud, jak jsem říkal, Even Shroud, ne, kurva. Even Shroud moc neuděláme, každopádně, tady to může být. Ty vole. Tady z toho asi neposkládám žádný tank item. Tak z toho asi bude jediný co, tak. Nebo jestli Bramblovka. Bramblevesta by to mohla být. Bramblevesta je těžce v pohodě. Karma. Co to vždycky potřebuji pro sebe říct, abych na to nezapomněl. Máme tady třeba GPho, ať máme nějaký anti-heal. Karma. Karma. Uá, kurva. Co v pohodě. Dokonalá je. Karma. Šupky. Nevím, nerozumím tomu, co to má být tohleto jako. Ale actually? Kámo, tak jo, tak jdem na to. Tak docela v pohodě. Docela v pohodě, item jsem nějak vymyslel. Je to špatný, je to prostě, mohlo by to být milionkrát lepší. Fortnite ještě na jedničce, co to je, prostě, co to je kámo, co to je? By the way, play by byl taky koupit si tady toho Heimera a dát ho místo Aatroxe, ale... Asi by to bylo lepší, nevím. Přímě. Potřebuji prostě hitnout karmu, dokud nehitnu karmu, tak to je špatný. Někdo jede jako, nebo... Fakt někdo jede jako keríčko? Protože tady to mi jako vůbec nedává, že smysl. Jako dva lidi jedou. Nevím, nerozumím tomu. Ne! Prostě ne! Co to je? Co to je? To byl Zephyr! Tak ty jsi dobrý šulen, kámo. Nice, pojď. Yes. Paráda. A teďka jestli je tady Ahryna, vole, dejte mi nebo něco, prostě Ionia, vole, věci. Kurva. Uf, tady ten emblem je kurně dobrý, ten potřebuje jak pes. Kundy a svek. Oh, okay. Ty vole. Takže teďka hledáme zase pro změnu něco trošku jináčího, ještě mimo jiné. A pojedeme to na 6 Vanquisherů. To je hodně dobrý. By the way, budeme už to v 4, což je úplně brutál. Bruntál, kámo. Znova. Ne, nechci levely Dariusa, ale děkuji. Děkuji za nabídku, která... To je úplně k hovnu. Super, no. To v pořádku. Karma. Tak ho to hodím. Třeba na seta. Na setu se. Se tam můžu dát třeba, nevím... Jako BTčko, jo. Prostě... Rozumíte mi, to je prostě úplně v prdeli tohle. BTčko jako nasetat. Ty vole, fuj. Paráda. Shen, super, karma. Kde seš? Kde je ta karma prostě? Kde, vole? Kde? Kurva. Ach jo, já tomu nerozumím. Nerozumím. Kurňa. Co to je prostě? Co to je, kámo? V pohodě. Nádech, výdech. Prostě občas člověk trpí. Ale to je zcela běžné. I Grandmaster trpí. Vidíte to? I Grandmaster trpí. No jo,
Není to jenom tak, jako že normální lidi by trpěli a Grandmaster by byl v zenu. Možná tomu tak jako bejvá, jo, ale rozhodně ne u mě, bráško, rozhodně ne u mě. Já tady taky trpím. Co to je prostě? Like, come on. Proč ji prodám, protože z něj dostanu 9 Gček. A pak mi padne i Roka nebo Karma, to je prostě... To je prostě dokázaný, že mi to padne. Že mi padne Karma. Kurva, sbírej to. Byli nice. Karma je rauka. Karma je rauka. Tak super. Teďka bing chillujem. OK, necháme to takhle. Jo, necháme to takhle. Kažka měla být zduplikovaná, by the way, to jsem pokazal, nevadí. Ještě se musím dojíst věc. Tak a musím vyhrát, by the way. Co to je bomba, bluba? No fuj. Tady jsem měl rolovat pro Nailu dvojkovou prostě už. Top 4. GG's. Nevadí. Už máme, to byla taková rychlá ukázka toho, jak to vlastně letí a běží na takovýmhle elu. A mějte se hezky, tyjo, díky moc. Discord, odběr, like, ty vole, odebírejte, kámo, odebírej. Proč nemáš odběr? Proč nemáš like? Proč nemáš komentář? Šup. Díky moc za váš čas. A mějte se hezky a dorazte večer na stream, anebo na Discord, anebo na Instagram, anebo na TikTok.